Řekni kámo. Kámo. Čus, kámo. Kámo. Řekni čau kámo. Řekni čau. Čau. Kámo. Kámo. Řekni dobrý den. Dobrý den. Kámo. Kámo. Neví, co má říkat. Kámo. A řekni špína. Píňa. Řekni Lucka Luka. je Le. špína. Píňa. Já zle. A je to ještě, co to je? Je to hovno? Homia. Co ještě říkáš? Kámo. Mína. Jedile pes. Pes. No, umí. Kočička. Číčí. Číčí. Jako... Jak dělá kravička? Jak dělá kravička? No. A slepička. Kokokát. Kočka. A kohoutek? Kikiki. A jak třeba dělá had? Kámo. Kámo. Kámo! Řekni motorku. Řekni není. Nani. Jú. Co ti dám řekneš? Řekni počítač. Pítaš. A řekni notebook. Bubuk. Kámo. Kámo. Co tam ještě řekneš? Děj takhle. No. Takhle. A takhle? Dala. Takhle. Takhle. A řekni. Čau, kámo. Kámo. Takhle to drž. Takhle. Kolik je Vanesce? 3. 2. 2. 2. 2. A jak se jmenuješ? Nídrová. Nani. A Vaný? Ježiš. Vaný. Nani. Pošleš pusinku?